Jindřich Trpišovský před utkáním prozradil, že v podstatě dva dny se svými kolegy řešil to, jak na takovém terénu hrát. Když srovnáte ten plán a tu realizaci, jaký je výsledek? Tak výsledek je takový, že jsme prohráli. Domácí prostě byli bojovní, byli agresivní, za to si to zasloužili, to vítězství. Dali gol, který my jsme nedali. A chtěl bych poděkovat fanouškům, kteří tady byli a fandili, jinak jako o fotbale se nemá smysl vůbec bavit, nebo o fotbale se ani bavit nechci, nezlobte se, a budu se bavit o čemkoliv, ale nebo o fotbale, protože to nebyl fotbal dneska. A co to teda bylo, když to nebyl fotbal? nevím, specialita. Nevím, je to pro ty hráči těžký, jako pak jako pro oba ta dva ty týmy, tohle nemá nic společného prostě s hřištěm prostě na ligový parametry, ale prostě musí se to odehrát. Domácím se prostě podařilo dát gol, který po naší chybě, který my jsme tady po autu nedostoupili, hráči přišel centr, pad gol. A pak už to bylo to, co bylo, takže to, my jsme se tam prostě nedostali, že jsme nějakých možností se dostali, tak jsme trefili tyč nebo břevno, nebo jsme to dali vedle, a takže tady se prostě 90 minut odehrávali osobní souboje, čistý čas tuším 50 minut. Prostě je to nakopávaná z obou stran a kdo je důraznější, tak nebo se k němu odrazí, tak vyhraje. Jako, no. Tak byl to prostě Liberec, znovu říkám, zasloužím, že ten gol dal, je na tom terénu, se do té šance dostal a proměnili, my jsme ji neproměnili. A to jsou důvody toho, proč jsme to prostě nezvládli. Ve finále neměl jste větší strach o zdraví hráčů než o výsledek? Tak každopádně, tak tady asi na tom hřišti, když teď stojíme, tak ono každý šlápnutí pro nás je nebezpečný, natož pro ty hráče v té plné rychlosti. Takže nebezpečný to samozřejmě je, ale prostě takhle se to hraje, těch terénů je víc teďka prostě v České republice, takže i proto my jsme se na to snažili reagovat nějakýma typama hráčů, taky ty situace, které jsme si vytvořili, tak to byla buď to střela ze střední vzdálenosti, nebo centr nějaký, nebo standardní situace, a tak to je asi, říkám, vidět pro oba ty týmy, prostě na tomhle se jako prokombinovat do nějaký šance z obou stran pro ty týmy je science fiction. Evidujete nějaké zraněné? Teď nevím, já jsem nebyl v kabině ještě. V poločase jsem si přečetl na slavistickém Twitteru, že Lukáš Masopust stříhal kvůli zranění. Jo, Lukáš Masopust měl drobný zranění, Kuba Hromada měl roztrženou vlastně nohu do krve, tam ze střetu z první půle, ale to spíš, to si musím říct, Liberec fakt hrál fair play, jako myslím si, že tam nebyl, kromě toho štětiny, toho skočení, tak vlastně tam nebyl ani žádný ostřejší nějaký zákrok z obou stran, ještě faulů byla spousta, ale zase musím říct a poděkovat Liberci, jakým způsobem, i když potom bránili ten výsledek a bylo to v těch soubojích, tak si myslím, že to bylo všechno fair play v rámci nějakého normálu, že samozřejmě tady ten terén a to všechno svádělo k nějakému, se stalo nějaká válka, což si myslím, že se nestalo.